Dovolte mi, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci. Nejprve poprosím o zhodnocení zápasu trenéra hostujícího týmu pana Manečka. Tak jsme rádi, že jsme vyhráli tady. Musím zdůraznit, že je to jenom 1-0, takže se nadějte svi. Takže se další zápas v sobotu a já se potřebuji mi o vítězství. Oba tým. Myslím, že jsme nemyslí bodech, ale jsme výborný první poločas. Jako vedli jsme o 20 bodů na konci prvního poločasu a hrozně těžko je se Svitavama, který jsou kvalitní tým, hlavně doma jako ves. A i druhý poločas až do konce o 20 bodů. Samozřejmě, že jsme to lejvili u posledního čtvrtiny nebo poslední 5 minut. Využili jsme toho Svitavy, ale jak jsme zkušeně, jsme to přitáhli nebo dotáhli do šťastného konce pro nás. Takže důrazně zás je to jenom 1-0 a jedeme dál. Díky. Nyní trenér domácího týmu, pan Růžička. Tak já blahopřeji Olomoucku trenérovi Beračkovi k prvnímu bodu v sérii. Samozřejmě všichni víme, že teď je před námi nějaký Damoklův meč, že nechceme zaváhat v Olomoucku, bude to velmi těžký utkání. K tomu dnešku snad jenom to, že každý, kdo viděl, tak rozhodla druhá čtvrtina. Zejména vysoká procentuální úspěšnost za 3 body, kdy Olomoucko mělo 14-10 trojky, tuším za první poločas. Některé trojky byly zbytečné, některé byly velmi dobře pokryty a přesto hosté ukázali obrovskou kvalitu na útoční polovině. Druhý poločas jsme hledali asi nějakou optimální sestavu, tak aby jsme se vůbec rozeběhli. Samozřejmě Olomoucko polevilo a my jsme skorigovali výsledek, ale dneska na hřišti podle mě bylo 30 minut jedno družstvo a to Olomoucko, který zvítězil. Díky, ještě hráč hostujícího týmu Pandrek. Já si myslím, že zápasy začaly jako vlažný, byli jsme asi nervózní, z toho jsme sem přijeli, nechali jsme se na také koše, ale pak po nějaké, řekněme, 5 minut, tak jsme se konečně rozběhali. Pak už byl poznat ten rozdíl, dali jsme lehké trojky, nějaký protiútok, otočili jsme to, rozval druhá čtvrtina, ten druhý poločas už se to víceméně vezlo v tom duchu, že to je o 20 a nenechat Svitavy dotáhnout ty body a ubrát to do konce a odjet a my zvítězím domů. Teď je důležité to doma potvrdit. Díky. Now Mr. Icon. Alamo played a great game, made a lot of threes. We fought, but it was just a little too late. Hopefully we'll get on Saturday. Thank you. And ještě určit hráče zápasu. Beautiful. Díky. Jsou nějaké dotazy? Pokud nejsou dotazy, končím tiskovou konferenci.